Ahoj děti. Dnes se pustíme do stránky, která je nadepsaná 3 prázdný trojúhelník a začneme prvním cvičením. To otvírám a vy si prosím přečtěte nejdříve samostatně celé zadání. Chvíličku počkám. Můžeme ještě společně. přečti utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší, rovná se. Tak co budeme tady číst? Tyhle věty. Když si ty věty prohlížím, tak vidím tady dvě hlavičky. Co kdybych ty děti pojmenoval? Umím A a umím M, takže tentokrát by holčička mohla mít jméno na M, Třeba, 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 jo, Maruška, to se mi líbí. A chlapec by mohl mít jméno na A, třeba Adam. Dobře. Tak, jdeme číst. Pěkně pomalu, jak to umíme. Má má tři kukuřice. Maruška má jednu kukuřici to jsme přečetli. Teďka utvořit otázku. No, jednoduchá, kdo má více? K tomu mě pomůže tady to znázornění. Tady mám máma, tak to jsou tři máminy kukuřice. Tady mám tu Marušku a ta má jenom jednu kukuřici. Když to porovnám, vidím jasně, že tři je více než jedna. Položil jsem otázku, kdo má více, položím. Odpovím, máma má, má více kukuřic než Maruška. Nezapomněl jsem do příkladu dopsat tentokrát znamenko větší. Tři je více než jedna. Bezvadný, tak to máme první úlohu. Pustíme se společně ještě do druhé úlohy. Tak nejdříve čtení. Adam má dvě kukuřice máma má tři kukuřice. Otázka, kdo má více? Tady máme Adamovi dvě kukuřice, máma má stále ty svoje tři, jenže pozor, když to porovnám, tak musím použít znaménko je menší. Dvě je méně než tři. Tak jak vlastně odpovím na otázku, kdo má více? Máma má více, ale my to tady máme napsáno dvě je méně než tři, tak odpovím, Adam má méně kukuřice než máma. Méně kukuřic než máma, takhle. Tak, máme další, no a zkuste to třetí sami. Chvíličku si přerušte video. Tak jak jste to přečetli? Společně. Ala má tři kukuřice. Máma má tři kukuřice. Otázka, kdo má více? Ála, tři kukuřice. Máma, také tři kukuřice. Doplňujeme větší, menší? Ne, ne, doplnili jste. Znaménko rovná se tři, rovná se třem. No a otázka, kdo má více? Musí být zodpovězena tak, že nikdo, že Ála i máma mají stejný počet kukuřic. Máte to taky tak? Já si myslím, že ano, takže můžeme být všichni spokojeni.